Dobrý den, hlásí se David Fischer, máme tu veterány z Vietnamu a já bych si vzal jednoho z válečníků. Davide, prosím tebe, jaká byla válka ve Vietnamu a co nám k tomu řekneš? No, válka ve Vietnamu, ty vole. No, co k tomu říct, tyjo. Takový masakr, ty vole, 1000 lidí, ty milionů, kámo. Ty vole. Ty jsi úplně dělá, kámo. Ty si vlastně Vietnamu nebyl. A to asi tak všechno, to bych mohl říct o válce ve Vietnamu. A můžeš to srovnat s husitskými válkami? No, ty vole, můj strejda tam bojoval. Asi nevíš, tyhle, můj strejda, možná se to ani nepamatuje, jestli vypadáš mladě, ale můj strejda byla v husitských válkách a určitě tam nějaký srovnání je. Určitě tam srovnání je. A můžeš nám aspoň zhruba říct, jestli se ti víc líbila Lochnesska nebo ruský kolo? No, nevím, no, na Lochnese se jezdilo jako takhle, tyhle, jo, a ruský kolo je asi úplně o něčím jiným, jo, tyhle, to je prostě takový kolo, tyhle. Tam prostě si sedneš, tyhle, jedeš kolo, tyhle, no, tak já nevím, až tam Lochnese, no. Dobře, já jsem dostal info ze zákulisí, že znáš tajného agenta Boba Marleyho, můžeš nám o něm něco prozradit? No, radši bych neprozrazoval něco, co nemám, tyhle. Ale znám ho, je to dobrý hulič. Jako jeho, tyhle, jeho vykonavatel. Bob Marley, to je luxusní. Dobře, a můžeš mi ještě něco říct k zápasu staršího dorostu? Ne. No ale tak aspoň nějakou podrobnost, nějaký ten detail, tu lahůdku. Ne. Vůbec nic, žádná slova. Myslím, že ne. Myslíš, že ne? Tak se vrátíme k té válce ve Vietnamu, Kerry. Já jsem slyšel, že se tam měli pár černochů. Jak jsi s nima vycházel? No. No, ty vole. Byl tam Boris. A mezi nima taky ten Mireček malinký, tyhle. A on docela velký, tyhle. No a Boris, tyhle. No s tím se vycházelo fakt špatně, tyhle. On to poučoval fakt špatně tu válku. Tyhle, on říká, tyhle. A doprava, kluci, zatáhnem to, tyhle, zabijem je. No, prostě, já nevím, no, já bych s nima nevycházel. To by se s nima nevycházel. To byl rozhovor s Davidem Keroušem. A já bych si vzal k mikrofonu dalšího z veteránů. On teda se trochu stydí, ale Albi, co nám řekneš ty? A k čemu? K válce ve Vietnamu, prosím tě. Já ne, já to tam nebyl, mě to nezajímá. Ty jsi tam nebyl, tebe to nezajímá. Sledoval to celý národ, Albi. Opravdu myslíš, že jsi tam nebyl? Celý národ to nesledoval, sledoval to celý svět. Já jsem v té době nebyl. Ne? Takže ty jsi členem hippies? No, nejsem. Jsi pěkně se začal být, jestli nebyl asi ve Vietnamu, vole. Já tě žaluju, vole, to nebyl, ty čuráku. No, jak si to vyjádříš, ty zmrde. Počkej, ty vole, ty jsi pak dobře, ty vole. Slyšeli jste vyjádření Alberta Lupače? Kerry, slyšel jsi to obvinění, co nám k tomu řekneš, což fakt dobře. No, ty vole. No, u soudu by Albi určitě neustěl. To by se neprokázalo, protože ty soudy jsou strašně pomalý, že jo, ty a nakonec by vyhrál. Takže mi chci říct, že by si do té doby vystřízlivil a obsah THC z krve by zmizel, než by Albi vyhrál soud. Přesně tak. Přesně tak. Tak když už jsme u takového veselého tématu, co preferuješ? Hulení anebo alkohol? No, a to nejradši kombinuju. Protože když se chlastá, tak je prostě mokro v hubě, ty a musíš to s něčím prostě zesušit, ty tak si dáš nějaký brčko. No a pak máš se sucho v hubě, ty tak si dáš chlast, ty máš tam takovou pohoru. Já nevím, no, co bych tomu měl víc říct. Takže vlastně to rád kombinuješ a já bych si teda ještě vzal někoho k mikrofonu. Leny, prosím. Tohle není kouzelný plášť, to je poslat. A jsi si tím jistý? Ty fakt nezmizíš, ty vole. Leny, prosím tě, já bych tě poprosil o malý rozhovor. Já jsem si všiml změny účesu, co tě k tomu vedlo? Já nevím, to byla nepraktické, jsem se celá táru a šla jsem do toho. Šla si do toho, to už něco jako pípas. Každopádně... Co je komár? Ne, pípas. Jo, taková. Každopádně slyšeli jsme různá témata, co nám řekneš ty.
Preferuješ alkohol nebo hulení? Alkohol, rozhodně alkohol. Proč alkohol? To je reklamová persona, ne? Já nevím, tak už v tom jedu 2 roky. To mi jdeš do roky. To byly slova Leny, no a tímto bych rozhovory radši ukončil a... Na viděnou a uslyšíme se příště.